Přeju pěkný den. Dnes tu jsme s Natalie Benk, Dimmel Adriana, Flicker Luisa, Holíková Klára, Kubátová Aneška, Mudurová Julie, Weiss Esther a Somalušana z gymnázia Komenský. Ano. A s panem Michalem Lyonem, pamětníkem, který musel v jeho 17 letech emigrovat do Rakouska. Ano, tak prožil jsem prvních 17 let v Praze. Tehdy tam situace byla zvláštní. Já jsem to tak nevnímal, protože jsem byl dítě a když jsem začal vnímat, tak se situace pomalu měnila. Nastala 60. léta a vše se uvolňovalo. To znamená, že se dalo i mluvit otevřeněji, dalo se i trochu cestovat, a dali se sehnat knihy, které dřív nebyly. No a potom nastal rok 68, přišla invaze, tehdy to celé skončilo. My jsme odešli 10 dní po invazi, přesně 31. srpna 68. Moje první otázka by byla, pamatujete si, kde jste se narodil? Narodil jsem se přesně v Praze, narodil jsem se, ale to zná z vyprávění, ano, tam jsem sice byl, ale nepamatuju si to. Narodil jsem se v Londýnské ulici a bydl jsem na Starém městě v Praze v Revoluční 5. Do školy jsem chodil do Masné, do základní školy a na gymnáziu jsem potom chodil na Čtolu, což bylo na Letné. Takže a já jsem neznal nic jiného než život v Praze, tam, kde jsem se narodil. Tak já jsem neměl srovnání samozřejmě, že? A potom o rok později jsem jel do Anglie. To je něco úplně jiného, než u nás. No, já jsem studoval psychologii, slavistiku, anglistiku. Napřed jsem studoval ve Spojených státech, kde jsem na Bostonské univerzitě dostal bakaláře. A potom jsem přijel do Vídně a tady jsem dělal doktorát. Takže v roce 75 jsem studia ukončil a rozhodl jsem se nejít akademickou cestou. To znamená nezůstat na univerzitě, nebádat, mě zajímal spíš život. A tak jsem vlastně celý život trávil něčím jiným. A vždycky, no většinu času, jsem měl několik zaměstnání najednou. A fungovalo to výborně. Mně se velmi líbila novinařina. Takže novinařina bylo jedno z těch povolání, které jsem dělal vlastně celý život. A potom jsem pracoval v Rakouská národní knihovna, což je největší knihovna tady. A to byla vlastně docela legrace. Jeden z těch problémů, které knihovna měla, bylo jak dostat a zajistit knihy z východní Evropy pro knihovny na západě. Neměl jsem nikdy pocit, že by se někdo do toho balíku chtěl dostat. Já jsem měl přístup k těm knihám, taky jsem je dostal, ale vždycky jsem si myslel, že jaká to je škoda, že ty knihy nemohou být v českých knihovnách. Ale jak je tam dostat? Mě jednou napadlo, že bych mohl do balíku, který byl objednaný, kde jsou objednané knihy, vždycky přidat jednu, dvě, tři z exilového nakladatelství. Přišel sametová revoluce a já jsem jel do Prahy. A jedna z mých prvních cest leda do Národní knihovny. A tam jsem se sešel s lidma, s kterýma jsem celých 20 let komunikoval. A ptal jsem se, došly ty knihy? No, došly. A byl z toho strašný průšvih, protože nikdo nevěděl, co s nima. Smím se vás zeptat, jestli jste udržoval kontakt s lidmi z Československa, kromě teda těch posílaných knih. Ano, udržoval. Bál jsem se psát, protože jsem věděl, já bych určitě řekl něco, co by se STB nelíbilo. Tak by oni mohli mít problém a já taky. Všechno, co jsem vám vylíčil, to jsou osobní prožitky, které jsou spjaté s dobou, které jsem je prožil. My jsme tedy přijeli do Rakouska a vlastně jsme spálili mosty za sebou. Zmínil jste se o studiu v Americe a říkal jste, že tam bylo úplně vlastně taková volnost. A třeba jste nikdy nepřemýšlel, že byste chtěl bydlet v Americe? Přemýšlel. Tehdy jsem přemýšlel. Když jsem se začal vracet do Ameriky, já jsem pak jezdil skutečně každý rok nebo každý dva roky do Ameriky.
tam, kde jsem bydl v Bostonu, tam se to všechno změnilo. Obchody se změnily, restaurace se změnily, všechno se změnilo. Takže pro vás Amerika je něco vám cizí tím, jak se to tam tak strašně moc změnilo? Je mi čím dál tím cizejší. A ten důvod není to, že se tam mění, že tam jsou jiný obchody a jiný lidi tam bydlejí a já nevím co. Ale je to spíš tím, že se společnost mění. Nejhezčí na mých cestách do Česka je cesta tam a cesta zpátky. Protože když jedu tam, tak se těším. A pak se vždycky stane něco, kde si říkám, jak je to možné. A tak se těším zpátky. Tím pádem vám děkujeme moc za tohle interview, pane Lione. Bylo to asi jak pro vás, je vás trochu neobvyklé takhle dělat interview online. Ale bylo to přesto velice zajímavé a jsme si jistí, že se to jiným lidem taky určitě bude moc líbit. Děkujeme vám. Přeji vám hezký den. My vám taky. Naschle. Naschledanou. Naschledanou.